Právě takto přivítal účastníky CPM summitu v pražském hotelu SAS Radisson ředitel pořádající společnosti Reporters Tomáš Bárta. Corporate Performance Management neboli CPM. To je stále frekventovanější slovní spojení i zkratka. Jde o nový trend v oblasti řízení výkonnosti firem. Jedná se o spojení metodiky a technologie tak, aby byla společnost schopna reagovat v dnešním dravém prostředí. Hlavní hvězdou byl David Exne, špičkový expert v oblasti CPM. Muž, jehož konzultantských zkušeností si cení nejrenomovanější světové firmy. Expert, kterého stejně dobře znají v Evropě, v Asii i v Americe. Not great, but a big change. So now there are only 13% of people who wanted to kill me. There were 40% who actually would say hello to me and return my voicemails and my emails. David Exne je osobnost, excelentní řečník, muž s názory, s nimiž nemusíte souhlasit, ale o nichž budete určitě diskutovat. Věnoval se metodice CPM, nejnovějším postupům i řadě dalších stěžejních atributů systému. So it's been really cool to be here. The questions I got from the audience, both at the end of the session and then subsequently, I've talked to 5 or 6 different people. These people are really interested in this subject, so I think the market's right for CPM within the Czech market at the moment. David je právem hvězdou našeho summitu. Bude velice obtížný na příští rok najít adekvátní odpověď, adekvátního člověka, který ho tady budeme chtít prezentovat. Pevně doufáme, že si David najde další téma, který nám tady bude moct ukázat, protože spolupráce s Davidem mě opravdu baví. Jak zvýšit výkonnost vaší organizace? To už byl námět přednášky Tomase Kolomazníka, pre-sale manažera společnosti Cognos pro Evropu. Jeho přednáška byla zaměřena na technologii a produkty, nad kterými potom běží myšlenka CPM. They can talk about event management in the car. They can get this blinker when you're not wearing your seatbelts. But you also get this alert push through when the braking system is collapsing. Na něho navázal Boris Perušič, šéf kontrolingu Komerční banky. Informoval o konkrétním uplatňování CPM v Komerční bance a názorně prezentoval, jak implementovali performance reporting a key performance indicators v distribuční síti v Komerční bance. Pokud je to tým vedený teoretikama, jako jsem já, tak v tom týmu prostě musí být někdo z praxe. Potom, když se s těmi uživatelem jedná, tak jim řekne, dobře, to si sice myslíte, že to potřebujete, ale já jsem tu pobočku vedl taky a říkám, že to nepotřebujete. Tohle já říct nemůžu, neumím a hrozně nám pomohlo, že jsme takovýhle lidi v tom týmu. Pořadatelé ze společnosti Reporters pak prakticky předvedli, jak funguje moderní systém Cognos, jak při správném a pregnantním uplatnění umí zvyšovat zisky těch, kteří jej umějí aplikovat. Společnost Reporters zvolila setkání nejvěhlasnějších expertů oboru záměrně a v duchu nejmodernějších trendů. Systém CPM odhaluje netušené možnosti. Summit nebyl zdaleka poslední. Podobné akce bude firma Reporters pořádat i nadále. Klienti si mohou program podobných akcí co nejvíce přizpůsobit svým vlastním požadavkům. Systém CPM je velmi variabilní. Společnost Reporters, co by největší evropská firma svého druhu se specializací na CPM a Cognos, ví, že její experti jsou kdykoliv připraveni v široké škále přenést pozitiva systémů CPM a Cognos k dalšímu rozvoji dynamicky se vyvíjejících společností a v konečném efektu tak výrazně přispět k jejich prosperitě.